Tak, dobré ráno. Vítám vás tady na své přednášce s dlouhým názvem, jak zkrotit složitý softwarový stack pomocí Nixu. Takže začnu od začátku. Jo, ještě bych se mohl možná představit. Já jsem trochu nervózní, že už jsme pár minut ve skluzu a já vždycky přetahuji, tak nechci přetáhnout, tak přece jenom představit bych se mohl. Jsem Michal Sojka, pracuji na ČVUT a budu mluvit teda o tom složitém softwarovém stacku. V našem konkrétním případě ten složitý softwarový stack je software pro řízení autonomních aut a související věci, ale tahle přednáška není jenom o řízení aut. Vlastně to, o čem tady budu mluvit, to se dá aplikovat téměř na libovolné softwarové stacky, které jsou složité, se kterými máte problémy, jsou v nich chyby, musí se opravovat a tak dál. Takže z čeho se ten náš softwarový stack skládá? Nebo začnu tady nejdřív hardwarem. Tak hardware máme tadyhle. Spolupracujeme s firmou Porsche Engineering, která nám půjčuje takovýhle auto a my to auto můžeme řídit softwarem. K tomu, aby jsme ho řídili, tak používáme softwarový framework, samozřejmě open source, který se jmenuje ROS. Je to zkrátka Robot Operating System. Nebudu tady o tom dneska moc mluvit. Měl jsem trošku podrobnější přednášku před měsícem na Linux Days, takže kdo by se chtěl trošku něco dozvědět o ROSu, tak může se podívat na záznam z Linux Days. A aby my jsme se z té složitosti toho softwarového stacku, o které budu mluvit za chvíli, nezbláznili, tak samozřejmě hlavní téma té dnešní přednášky je správce balíků Nix. A jak doufám, že se mi vás dneska podaří přesvědčit, Nix to je budoucnost distribuce softwaru, distribuce vývoje aplikací, všechno možné má to samé dobré vlastnosti, kromě samozřejmě pár nedostatků, ale možná se o nich taky zmíním, ale hlavně dobré jsou ty výhody. Takže jenom stručně k tomu Robot Operating System. Ten Robot Operating System, ten dělá základ té složitosti toho softwarového stacku. Proč je to složitý? No, protože je to vlastně jakási open source distribuce softwaru pro robotické aplikace. Takže ten ROS oficiální je tvořen zhruba 12 balíky softwarovými, které jsou rozprostřeny po celém internetu v mnoha repozitářích a kromě té oficiální části je tam ještě hromada dalšího neoficiálního softwaru, který vlastně s tím ROSem můžete používat. S tím tedy souvisí to, že každý z těch balíků má různou kvalitu, nějaký základ, ten dalo by se říct, že funguje docela dobře, ale pak tam jsou různé další komponenty, balíky, něco vyvíjí nějaký student, je v tom spousta chyb, něco už nikdo nevyvíjí, tak je to zastaralý a tak je tam tím pádem spousta chyb. Takže když to člověk chce používat, tak jak si naráží na různé takové typické problémy, se kterým věřím, že někteří z vás se určitě taky potkáváte a taky potřebujete řešit. Jeden z těch problémů, který teda taky potřebujeme řešit, je ten, že oficiálně jsou v tom ROSu podporované jenom tyhle Linuxové distribuce. Takže třeba mnozí z vás tam nenajdete svou oblíbenou distribuci a pokud byste chtěli používat ROS, tak instalujete nějaký prostě do virtuálu nebo do Dockeru nějaký Ubuntu a možná nejste tak úplně s tím šťastní. Takže to si taky ukážeme, jak to Nix krásně řeší. Jak vypadá taková ROSová aplikace? Jenom velmi stručně. Ten aplikace se skládá z něčeho, čemu se říká ROS Node. Každý tadyhle ten tvar je nějaký ROS Node. Je to tedy softwarová komponenta, která v nejjednodušším případě přijímá nějaká data a nějaká jiná data publikuje ven. Takže tady máme třeba softwarovou komponentu driver nějakého senzoru, ten publikuje data. Data se fúzují z daty z jiného senzoru, dávají se tady do nějaké mapy. Na základě mapy se plánují v plánovacím algoritmu, co se bude dít s nějakým třeba robotem nebo autonomním autem. Posílá se to do nějakých regulátorů a pak se to posílá do aktuátorů, motorů a tak dál.
Tyhle ty komponenty, buď to jsou samostatné procesy, nebo jsou to komponenty, které běží v jednom procesu, ten ROS je vlastně framework, který tohle umožňuje vývojářům modulárně si organizovat, jak je potřeba. Takže je to taková jakoby flexibilní softwarová architektura, dobře se hodící na ty robotické aplikace. Tohle, co je tady nakresleno, to je nějaká aplikace robotická, taková, kterou jsme nedělali my. Je to nějaký taky autonomní auto, ale trošku jiné. Pojďme se podívat teďka, jak vypadá ten náš projekt, o kterém já tady aspoň částečně budu mluvit a v čem je ta složitost, jaké tam jsou ty komplikace. Takže my tady máme to naše auto, to naše Porsche a vyvíjíme nějaký řídící systém, což je prostě software, který přijímá data ze senzorů, z kamery, z lidarů, z interních systémů toho auta. Na základě toho se nějak rozhoduje a když to řeknu jednoduše, šlapé na plyn a na brzdu a točí volantem. Takže to je takovýhle software. Ten píšeme v Rustu, ale s autem komunikujeme pomocí komponent v C++, které nám umožňují nějakým způsobem interagovat s celým tím autem. Samozřejmě to auto není naše, máme ho jenom půjčené, nemůžeme ho mít k dispozici vždycky, takže většinu věcí při tom vývoji testujeme na simulátoru. Teprve když na simulátoru ty věci fungují, tak si dovolíme jet něco testovat s autem, protože s tím souvisí nějaká logistika, nějaký peníze a takovéhle věci. Takže hodně vývoje děláme na simulátoru. Zase open source simulátor. Je to projekt, který... open source simulátor. K tomu, aby jsme vlastně mohli ten náš software tady testovat s tím simulátorem, tak máme jakýsi emulaci stejného interfejsu, jako nám nabízí tady to auto nad tím simulátorem a potom ten simulátor sám nabízí něco, čemu se říká Karla-Ross Bridge, což je vlastně interfejs toho simulátoru auta právě pro ten robotický framework ROS. Takže to všechno používáme. Takže pojďme se podívat jen velmi stručně, co to je ten simulátor Karla. Tak už jsem řekl, je to open source. Je to postaveno nad herním enginem Unreal Engine, což je software složitý sám o sobě poměrně hodně. To by vydalo na samostatnou přehlášku, kdybych o tom chtěl mluvit, takže o tom úplně zas tak mluvit nebudu. Tady ta hlavní část je ten server a k tomu serveru pak ještě součástí toho simulátoru je klient. Klient to je nějaká klientská knihovna, která se k tomu serveru připojí. Ten server běží buď to na vašem počítači, nebo může běžet i vzdáleně. Tam se dělá všechna ta simulace, fyzika, grafika a tak dál. A vy skrze takovou nějakou knihovnu ovládáte vlastně to auto, který simulujete v tom simulátoru. Technicky je to udělané tak, že je tady nějaká C++ková knihovna, která komunikuje přes socket s tím serverem. Kdo chce, může používat C++ knihovnu, ale mají to ještě obalený Pythonovým API, aby se to dalo používat z Pythonu. Protože pro nás je to důležité zejména proto, že tady ten Karla-Ross Bridge, který umožňuje ten simulátor používat v tom prostředí ROSu, ten je taky psaný v Pythonu. Takže když jsme tohle chtěli použít, tak jsme hnedka na začátku narazili na jeden takový komplikovaný problém a to, že poslední verze toho simulátoru Karla vydaná před rokem nabízí vlastně ten balík Pythonový jenom pro Python 3.8, což je nějaké Ubuntu starší, ale my jsme v našem projektu z různých důvodů chtěli používat novější verzi ROSu, dneska Long Term Stable, která má garantovanou stabilitu na 5 let. A tahle ta verze ROSu používala Python 3.10. Takže jsme řešili, jak se s tím vypořádat. Takovéhle problémy s různými verzemi se většinou řeší, takže se udělají nějaké Docker kontejnery.
Jenomže to tady nejde použít. Docker container můžete použít, když máte dvě aplikace, které spolu komunikují třeba po síti a jedna používá starý Python, druhá používá nový Python nebo něco takového. Ale tadyhle máme prostě jednu aplikaci, jeden proces, tam je jeden Python a musí tam být jak ty ROSové věci, které chtějí Python 3.10, tak ty Karlové věci, které chtějí Python 3.8. A to prostě do jednoho procesu nenarvete. Takže to musíte nějak řešit, takže že to překompilujete znova. Kdo jste někdy překompilovával Pythonové balíčky, které nejsou psané čistě v Pythonu, ale mají nějaké C-čkové nebo dokonce C++-kové věci, tak určitě mi dáte za pravdu, že tam může být spousta nehezkých problémů, které se sice dají vyřešit, ale pokud pracujete v týmu více lidí, tak se tam pak komplikuje distribuce tadyhle z nějakých skompilovaných binárek a tak dál. Čili to je jeden z problémů, který jsme řešili. Druhý z problémů, který jsme řešili, že i ten simulátor samotný, třeba v něm chybí nějaká funkcionalita, která buď to si člověk musí dodělat, nebo je dostupná v nějakých pečích, které nejsou zamergované do toho simulátoru, takže si člověk to musí pečovat, kompilovat si to sám a nemůže vlastně si stáhnout jenom hotové binárky. A ta kompilace takovéhohle rozsáhlého simulátoru, prostě zkompiluje se to hodinu, že jo, a na pořádně nadupaným počítači, že jo, takže když by se člověk kompiloval na svém nějakém notebooku, tak to je ještě horší. Takže musí se s tím něco dělat, musí se to nějak řešit, aby se s tím dalo efektivně pracovat. No a ještě, když to teda shrnu, tak problémů máme několik. Za prvé tadyhle to pečování toho softwaru a zajištění toho, že každý vývojář v týmu, se kterým pracuju, má stejnou verzi, stejné peče a tak dál. A za druhé, já pracuji na univerzitě, tam pracujeme se studenty, že jo, každý student má jinou oblíbenou Linuxovou distribuci a když já řeknu studentovi, tak si teďka zruš svůj Arch Linux a nainstaluj si někde Ubuntu, protože rozběhá jen na Ubuntu, tak v lepším případě mě studenti nebudou mít rádi, v horším případě si půjdou hledat nějakou semestrálku někam jinam, že jo. Takže s tím se musí něco dělat. Jak už jsem tady nakousl, typické řešení je použití Dockeru, ale to tady úplně ideálně použít nejde. Samozřejmě by to šlo, ale z mého pohledu je to spousta práce navíc. Za prvé Docker zabírá to zbytečně moc místa, za druhý člověk musí řešit nějakou infrastrukturu, kde skladovat ty image. Ty image se nějak musí verzovat, není úplně jasný, která verze image patří ke který verzi zdrojáků. Mně osobně dále třeba štve, že když něco vyvíjím, potřebuji to něco ladit, tak v těch kontejnerech dost často chybí potřebné ladicí nástroje, takže to dost komplikuje taky život. Takže samozřejmě řešení, které já tady prosazuji a o kterém budu mluvit do konce přednášky, je správce balíku Nix. Jen tak orientačně, kdo už někdy tady z vás Nix použil a ví, co to je? Pár jich tady je. Většina ne, tak jenom zase stručně představím ty hlavní rysy, abyste měli představu, o co jde. A hlavně, jak se to liší od těch tradičních balíků, balíkovacích systémů, které znáte, jako je RPM nebo DPGG. Přestože Nix není tak známý jako tyhle ty tradiční balíkovací systémy, tak už je poměrně starý. Tady je napsáno, že od roku 2008, ale myslím si, že tady mám chybu, od roku 2008 existuje distribuce Nixos, která je nad tímhle s tím správcem balíku postavená. Myslím, že ten správce balíku Nix vznikl 2003, takže už je vlastně 20 let starý, ale dlouhou dobu ho nikdo neznal, používala ho jenom hrstka lidí, až teprve v posledních letech to začíná nabírat na používání a komunita se okolo toho zvětšuje. Zajímavá vlastnost tohle z toho správce balíků je ta, že může koexistovat s jinými distribucemi, a to nejenom Linuxovými, ale používají to lidi i na BSD, na Mac OSu a tak dál. Důvod, proč to tak je, je, že vlastně veškerý software, který se
kompiluje pomocí tohle z toho správce balíků, se snaží být absolutně nebo maximálně, jak to jen jde, nezávislý na tom systému, na kterým to vlastně běží. Ať je to Ubuntu, Fedora, nebo ten macOS, nebo cokoliv. Všechno prostě se bere jenom z toho Nixu. Za chvíli si ukážeme, jak je to technicky udělané, že vlastně to vlastně a vám ani žádné to Ubuntu nebo něco nemůže rozbít. Další zajímavá vlastnost je, že balíky v tomhle tom systému může instalovat běžný uživatel nejenom root. Pokud si třeba říkáte, že to je bezpečnostní riziko, tak vlastně není, protože i když dáte někomu shellový přístup k jinému systému, tak vždycky si může stáhnout zdrojáky, vždycky si to může zkompilovat a vždycky si to může pustit. Takže Nix dělá jenom to, že to dovoluje automatizovat. No a velká silná stránka toho Nixu díky právě té jeho snaze o nezávislost na jiných distribucích a tak dál je, že řeší velké množství problémů se závislostmi. Důvod, proč je také řeší, je to, že snaha té komunity okolo Nixu je nebo kladou velký důraz na reprodukovatelné buildy, to znamená, když já si stáhnu něco, nějaké ty popisy balíku, říká se jim Nix Expression, za chvíli uvidíte, jak to vypadá, tak pokud to někdy někdo zkompiloval, tak máte téměř jistotu, že když si stáhnete ten stejný předpis, ty stejný Nix výrazy, tak to zkompilujete taky a výsledek bude bit by bit stejný, jako to zkompiloval někdo jiný. Čili odpadá takové to, hele, mě chybí závislost, apt to get install, tady nějaký něco, aby se mi to zkompilovalo. Tohle Nix řeší za vás. Určitě. Já tím přemýšlím, abych to použil, a napadá mi tam vlastně hardwareové platformy, ARM64, ARMD64, diskovej. Jak, jestli při tí kompilaci, jak to máte, jakoby to funguje přes ty různý platformy? Tak, funguje to poměrně dobře, ale ne dokonale. Oficiálně podporované jsou vlastně 64-bitový x86 ARM, to jsou oficiálně podporované platformy, ale pak je ještě hromada neoficiálně podporovaných platform, jak samozřejmě 32-bitový ARM, tak RISC-V a tak dál. Neoficiálně podporovaný znamená, že to lidi používají, že velká část balíku jakoby funguje, ale ne celá distribuce. Za chvíli ještě budu mluvit o repozitáři balíků pro ten Nix. Je to největší repozitář open source balíků, mají tam přes 80 000 balíků. A velká část prostě jde zkompilovat. A dokonce, co je rozdíl oproti jiným běžným distribucím, je tam celkem rozumně fungující podpora pro cross-kompilaci. Čili automaticky, když mám balík v tom repozitáři balíku Nix Packages, tak je, nechci říkat úplně velká šance, ale je docela dobrá šance, že automaticky ho můžu cross-kompilovat na libovolnou architekturu, kterou to podporuje, protože ten Nix je prostě tak udělaný, aby to všechno fungovalo jako automaticky. Jo? Asi nemáme úplně čas do detailu, jo, klidně se pak můžeme o tom pobavit, ale je to jako pěkně technicky vyřešený, bych řekl. A jeden důvod, jakoby, proč to takhle pěkně funguje, je ten, že vlastně ty balíky jsou popsány ne pomocí nějakého takového jednoduchého popisu, jako v případě RPM nebo DPKG, ale je to vlastně programovací jazyk, sice jako poměrně jednoduchý, ale je to programovací jazyk. Takže se tam dají prostě dobře vyjádřit takové různé věci, co na čem závisí, jak se co z čeho vyrobí a tak dál. A hlavně se tam dá spousta věcí automatizovat. Čili v tom Nixu, v těch expressionech toho Nixu je třeba popis bootstrapu celé distribuce prostě od nějakého prvního malého C-čkového kompilátoru až po celou distribuci všech těch 80 000 balíků, jak se to prostě všechno zkompiluje, že na začátku nemáte nic, jenom nějaký malou binárku C-čkového kompilátoru a nakonec máte plnohodnotnou Linuxovou distribuci. Takže ta automatizace, to je taky silná stránka. Já tady, než se do toho pustím, tak já tady nebudu ten Nix popisovat do detailů. Za prvý je něco na internetu, za druhý už jsem o tom pár přednášek měl, takže to taky najdete záznamy na internetu, kdyby vás to zajímalo. Pokusím se tady ukázat, kde si myslím, že ten Nix usnadňuje práci, co vlastně přináší.
A jakoby přesně proč to funguje, jak to funguje, detaily, to už si pak někdy najdete. Jo, na to už tady není čas a možná to ani většinu z vás nezajímá, nějaké detaily. Jak už jsem říkal, podobnou přednášku jsem měl před měsícem na Linux Days. Něco tady budu trošku opakovat, ale ty jednoduché věci, které jsem říkal na Linux Days, tak ty řeknu dneska trošku rychlejc a chtěl bych se dostat k těm trošku komplikovanějším věcím, které jsem třeba na těch Linux Days nestihl a které si myslím, že jsou taky zajímavé a hodně, hodně pomáhají. Takže tolik k tomu, co bude. Jinak, kdybyste někdo měl nějakou otázku, klidně se ptejte. A ještě drobné upozornění. Ten správce balíku Nix, je to normální příkaz, má command line interface a má dva druhy rozhraní. Takové stabilní, tradiční, které se vyznačuje příkazy, které vždycky je příkaz Nix, pomlčka a nějaké slovo, tak to je to tradiční, stabilní, ale dneska je nové experimentální rozhraní, které je Nix, mezera a pak nějaký příkaz. Tak já tady v té přednášce budu používat to nové rozhraní, které, když byste to chtěli zopakovat, to, co tady budu ukazovat, tak ho musíte povolit v konfiguraci toho Nixu, protože to není povolené ve výchozím stavu, ale snad už to brzy aspoň v nějaké míře bude ve výchozím stavu. Takže teďka jenom stručně, jak vypadá popis softwarového balíku v tom Nixu. Doufám, že to aspoň trošku vidíte, ale není na tom nic překvapivého. Je to vlastně ten repozitář Nix Packages, o které jsem mluvil, tak to je vlastně souhrn takovýchhle nějakých popisů balíků. Ten balík, říká se mu derivation, takže tohle je prostě, volá se funkce, který se předá tohle jako parametr. Tady se řekne, že ten balík se nějak jmenuje, je v nějaké verzi, zdrojáky se stáhnou z GitHubu, z tohohle repozitáře, mají nějaký hash. K tomu, abych to skompiloval, potřebuji závislost na nějaké knihovně. Když se volá make, kterým se to kompiluje, tak se tomu předají nějaké parametry, aby se to dobře zkompilovalo a pak jsou tady nějaká metadata, co to je, homepage, licence a tak dál. Tohle z toho víceméně podobně to vypadá úplně všude v jiných systémech. Tady je zajímavé to, že vlastně celý tenhle ten balík je funkce. To, že je to funkce, to se pozná podle téhle první řádky a tadyhle dvojtečka. Jo, je to funkcionální programovací jazyk, takže tam ty funkce většinou se píší takhle jednoduše, se napíší parametry dvojtečka a tělo té funkce. Jo, takže vlastně každá z tady těch závislostí, kterou to potřebuje, já tu funkci můžu zavolat s jinými parametry, třeba právě cross-kompilátor, místo standard environment, tam v tom jsou kompilátory a tak dále. Když já tuhle funkci zavolám s jiným environmentem, s cross-kompilátorem, tak automaticky se mi to cross-kompiluje a já vlastně můžu tenhle ten předpis znovu použít. No a když takovýhle balík zkompiluju, tak co bude výsledkem? Výsledkem je to, jak jsem říkal, že ten Nix se snaží být nezávislý na jiných distribucích a nerozbije vám nějakou jinou distribuci. Všechno z toho Nixu žije v adresáři /Nix a většina v adresáři /Nix/Store, kde jsou ty jednotlivé balíky nainstalované. Každý balík má vždycky na začátku jména nějaký hash, pak jméno toho balíku a verzi. A díky tomu hashi vlastně ten Nix umožňuje věc, kterou většina jiných systémů neumožňuje, to, že od jednoho balíku mám nainstalováno několik verzí. Ať už několik verzí jako jiná čísílka, tak ale třeba jinou konfiguraci skompilováno jiným kompilátorem a tak dál. Čili to je velmi silný nástroj pro vývojáře, že vy můžete zkoušet různé verze knihovny, různé verze já nevím čeho všeho a vlastně nerozbijete si tím třeba celý systém, protože jenom pro jeden projekt používáte nějaký upravený balík a potom v tom balíku je to, co všichni znáte, bin, lib, share, to má takhle každý balík. No, čili jak se to používá? Právě díky tomu, že ty balíky jsou takhle krásně izolované v tom systému, nemusíte ty balíky instalovat globálně do celého systému, ale můžete vytvářet takzvaná vývojářská prostředí. Třeba jeden ze způsobů, jak to udělat, je, že si stáhnete ten repozitář těch balíčků Nix Packages a napíšete tam příkaz Nix Shell, řeknete, že
chcete použít výrazy v aktuálním adresáři a řeknete ten balík USB Relay, jehož předpis jste viděli na předchozím slajdu. A tohle to udělá, že vám to pustí nový shell a v tom shellu bude k dispozici ten balík USB Relay. A funguje to tak, že ono to vlastně jenom změní proměnné prostředí. Tady v tom případě to změní třeba proměnou pás, to znamená, že tam to přidá tady ten NIC store hash USB relay bin. Jo, to znamená, můžete pustit ten příkaz z toho NICu, stejně tak, jako můžete pustit pak všechny ostatní příkazy, které máte v té vaší distribuci, a nijak se to netluče. Prostě jenom pokud máte náhodou stejný příkaz v NICu i v té distribuci, tak tím, že ten NIC to přidá na začátek cesty, tak prostě to má přednost. Jo, čili takovýmhle způsobem můžu ta vývojářská prostředí vytvářet. A jak už jsem mluvil o těch různých verzích, pokud nejsem spokojenou s tou verzí, kterou mám tady v tom repozitáři NIX Packages, tak já tomu NIXu můžu říct rovnou, nepoužívej ty výrazy z toho aktuálního adresáře, ale stáni si z internetu NIX Packages ve verzi 22.11, což je třeba nějaká rok stará verze, a použij ten balík USB relay z téhle verze. Nebo tady dokonce můžu dát commit gitu a můžu prostě přesně si vybrat, který commit chci. A ono mi to stáhne jinou verzi a pak, když se zeptám, jakou verzi tady mám, tak je tady vidět, že mám jakoby jinou verzi, ne 1.2, ale mám tady verzi 1.01. Čili takhle si můžu libovolně experimentovat s různými verzemi. No a teďka většinou, když dělám nějaký složitější projekt, tak si nechci takhle z příkazový řádky vyjmenovávat všechny balíky, které chci používat. Většinou si to chci nějak do nějakého konfiguráku nastavit a tam to použít. Takže to můžu pomocí NICu udělat tak, že si vytvořím soubor, který se jmenuje Flake NIX. Tam použiju takovouhle nějakou syntaxi, ten FlakeNix má nějaký výstupy, já říknu, že tady chci mít nadefinovaný development shell, který se jmenuje default, a v tom zase zavolám nějakou funkci toho jazyka make shell a řeknu, že v tom shellu chci mít dispozici tyhle ty balíky, tady si dám seznam balíků, který tam prostě chci. No a potom, když do takovéhohle projektu vstoupím, zavolám tam NIX develop, tím, že se to jmenuje default, tak nemusím tam psát nic jiného, tak automaticky mám k dispozici ty balíky, které tady mám napsané. Čili tenhle ten soubor já si můžu uložit do repozitáře našeho projektu, každý, kdo si naklonuje tenhle ten repozitář, tak získá přístup k tomuhle tomu. Těmhle s těm balíkům, napíše NIX develop a může pracovat. Tak, teďka mě tady chybí jeden slide, ale to nevadí. Dá se to i automatizovat, možná to tam bude někde později. Existuje příkaz direnv, který umožňuje, že já ani nemusím pouštět tadyhle ten NIX develop, že automaticky, když vstoupím do nějakého adresáře, tak ten direnv je integrován do shellu, do mého shellu, takže automaticky se mi prostě nastaví ta cesta a já jako vývojář nad tím vlastně vůbec nemusím přemýšlet. Jo, takže teďka se dostáváme k tomu, jak vlastně my v tom našem projektu ten NIX používáme a je to vlastně docela jednoduché. Základem toho všeho je ten repozitář NIX Packages, o kterém jsem mluvil, kde je těch 80 000 balíků, ale my ho rozšiřujeme ještě jinými seznamy balíků, které vlastně v tom našem projektu potřebujeme. Jeden z nich je projekt NIX ROS Overlay, což je vlastně ta distribuce ROSu, těch 12 balíků toho ROSu, které normálně nejsou jako součástí toho NIX Packages. No a potom, co jsme udělali my, tak máme ten simulátor Karla vlastně taky zabalíčkovaný pro ten NIX a všechno tohle je ve formě jakýchsi overlayů. Ten overlay si můžete představit, že NIX Packages, tadyhle ten základ, to je vlastně seznam nějakých balíků
A já přes ten seznam, který mám, přidám nějakou vrstvu navíc, která a ta vrstva buď to upravuje některé balíky z toho Nix Packages, anebo tam přidává další, anebo obojí. Takže tohle se dá takhle velmi snadno udělat, čili já si pak můžu takhle z různých jakoby předpřipravených takových jako polodistribucí se skládat svoji vlastní distribuci na míru. Tady to děláme z Nix Packages, NixRoss Overlay a Karla Simulator. Jo, a v tomhle tom prostředí pak si můžeme kompilovat naše vlastní balíky, protože tam máme všechny závislosti, všechny nástroje a tak dál. Jo, čili tohle je základ toho, ten Flake Nix. Potom na tenhle slide už by se mi nevešel seznam všech těch balíků, které my tam potřebujeme, takže tadyhle si importujeme jako ten seznam balíků z jiného souboru, ale to je vlastně něco podobného, co jste viděli na tom předchozím slajdu, kde tam jsou vyjmenované ty balíky, které já potřebuju. No a jak se to používá? Prostě naklonuje si člověk náš repozitář a napíše Nix Develop. Nix kompiluje software, chvíli mu to trvá, za chvíli se podíváme, jak to udělat, aby to tak dlouho netrvalo. A potom můžu ten náš software zkompilovat. My používáme ten ROS, tam je nějaký build systém, který se jmenuje Qualcomm, ale to je nějaký detail, takže si to člověk zkompiluje a pak ten software může používat. Tak, tady to si dovolím přeskočit. Určitě. V té cache, to si kompiluje ten nixos.org, anebo já, když něco zkompiluji, to dávám zpátky? Budu o tom mít za chvilku slajdy. Jo? Tak, jo, tady je ten můj slajd o tom dir.env, takže já ho jenom přeskočím. To je prostě jenom automatizace, abyste nemuseli ručně psát ten Nix Develop. Možná tady jenom zmíním, že když píšete ten Nix Develop, tak to na první pohled vypadá, jako že používáte Docker, že vždycky taky napíšete nějaký Docker run nebo něco, jo, tak zásadní rozdíl toho Nixu oproti tomu Dockeru je ten, že když použijete ten Nix, tak vy vlastně máte k dispozici i věci, které jsou mimo to vaše prostředí v té vaší distribuci, to znamená většinou nějaký vývojový nástroje, editory, vývojová prostředí a tak dál. V Dockeru to musíte si tam mountovat ty volumy a nějak to propojovat, aby to jako fungovalo. V tom Nixu je to jednodušší tím, že se vlastně jenom nastavují proměnný prostředí a funguje to tady na tom. A díky tomu je právě možný používat i ten nástroj dir.env, který vlastně jenom podle toho, jakým jste adresáři, tak nastavuje proměnný prostředí. Tak, no a teďka, jak je to s tou kompilací a těma kešema? Říkal jsem, když napíšu Nix Develop, Nix bude dlouho kompilovat. Když mám pomalý notebook, starý, jako třeba já tady, tak by to trvalo dlouho, takže Nix sám od sebe, aniž bych cokoliv nějak nastavoval, umožňuje ke kompilaci používat vzdálené stroje. Pokud už někdo takový vzdálený stroj mi připravil a na tom stroji je nainstalovaný Nix, tak vlastně místo toho bych napsal Nix Develop, tak stačí říct Nix Develop Builders, řeknu tady nějaké SSH, a automaticky Nix domluví s Nixem na tom serveru a kompiluje se to tam. Pokud nechci, aby se kompilovalo na mém notebooku, napíšu ještě navíc Macjobs 0 a na mém lokálním počítači se nebude kompilovat nic, všechno se bude kompilovat na tom serveru. Ten server, ten se nějak musí nastavit. Tady je to napsané, ale říkal jsem to na Linux Days, tak si to tady dovolím přeskočit. A samozřejmě, že si to můžete nakonfigurovat i vlastně do konfiguráku toho Nixu, takže vlastně pokud jste byli zvyklí psát Nix Develop, tak si dáte tohle do konfiguráku, vždycky napíšete Nix Develop, akorát se to bude kompilovat automaticky na serveru a vlastně vy o tom ani nebudete vědět. Díky tomu, že ten Nix řeší ty závislosti, díky tomu, že všechny buildy jsou reprodukovatelné, tak je vlastně úplně jedno, jestli to buildujete u vás nebo někde jinde, prostě výsledek bude vždycky stejný a funguje to. Výhoda je ta, že když už to na tom serveru je někde zkompilovaný, tak někdo jiný už vlastně, když použije stejný server, tak už to nemusí kompilovat. Jo, ale bohužel pořád si každý uživatel musí nastavit nějakou takovouhle konfiguraci a říct, dát si přístup k tomu serveru a tak dál, což jako už samo o sobě, myslím, že by to docela šetřilo čas, ale pořád je to nějaké nastavování, které člověk na začátku musí udělat a je to zbytečný. Zbytečný je to proto, že se to dá udělat úplně automaticky. Vlastně, aby o tom ani člověk nevěděl, že se na nějakém serveru něco kompiluje, prostě člověk přijde, stáhne si repozitář a automaticky pomocí binární cache všechen ten software, co je v tom repozitáři, bude k dispozici. Takže jak to udělat?
Stačí udělat nějakou continuous integration. Continuous integration s NICem je výrazně jednodušší než kdekoliv jinde, protože vlastně ten NIC udělá všechno, pro co je pro tu continuous integration potřeba vlastně sám. Čili vy jediný, co potřebujete udělat, nebo já to tak dělám, že když se píšete soubor flake NIC, ve kterém se píše vlastně popis toho softwaru, jak se kompiluje, tak se tam do té sekce outputs, kromě nějakého toho default shellu, se tam přidá ještě sekce checks a tam se řekne, co všechno se má zkompilovat, když člověk spustí příkaz NIC flake check. A když se tam člověk dá všechno, tak prostě continuous integration třeba na GitLabu může vypadat takhle. Prostě když přijde, když tam někdo něco pushne, nebo se zavolá merge, nebo se tam někdo přidá merge request, pustí se NIC flake check a ten všechno zkompiluje, otestuje, hotovo. Tak, tohle je hezký, že jo, to asi není nic světoborného, ale my jsme říkali, že my potřebujeme, aby vlastně každý uživatel nemusel nic kompilovat a měl to k dispozici na svém počítači, na kterým pracuje. To se dá udělat pomocí takzvané binární cache. Jednu z těch binárních cache provozuje ten projekt Nixos. Vlastně všechno to, co je v tom Nix packages, si můžete automaticky stáhnout z té binární cache, takže to většinou nekompilujete. Ale pokud máte takovýhle svůj vlastní projekt, kde my máme třeba ten ROS, ten simulátor Karla, případně nějaké naše balíky, tak si velmi jednoduše můžete udělat svůj vlastní binární cache, která se pak kombinuje s tou cache z toho oficiální Nixosovou a vlastně nikdo nic nemusí kompilovat. Takže jak to funguje? Tohle je struktura, kterou používáme my. Prostě vývojáři mají své notebooky, když pušnou něco na server, na GitLab, tam se pustí ten CI build, to se na nějakém build serveru zkompiluje. No a co my teďka potřebujeme zajistit, aby to, co se zkompiluje na tom build serveru v té CI, aby automaticky bylo k dispozici uživatelům zpátky na tom notebooku. To se udělá velmi jednoduše, stačí na tom serveru prostě tady ten jeden příkaz, který stáhne prostě nějaký balík, který se jmenuje Nix Serve a tam ho pustí, zase je to s tím Nixem. A vlastně zpřístupní přes HTTP ten Nix Store, všechny ty balíky, které jsou tady na tom serveru k dispozici. Aby to uživatelé mohli použít, tady len to musí dělat administrátor toho serveru, že tam to nějaké digitální klíče a podepisování a tak dále, aby to bylo aspoň trošku bezpečné. Ale když to někdo chce použít, tak zase do toho hlavního souboru Flake Nix z toho našeho projektu se prostě přidá nějaký URL té binární cache toho serveru, kde jsme pustili ten příkaz, co jsem tam ukazoval. Pak se tady dá veřejný klíč, kterým je to všechno podepisovaný. A od té doby automaticky, když já dám na tom svém systému Nix Develop, tak ten Nix se prvně zeptá tady té binární cache, pak se ještě zeptá té defaultní cache, té cache Nixos.org, jestli náhodou tenhle ten balíček přesně v téhle té verzi s tím hashem, jak tam mají ty hashe v těch názvech těch adresářů, tak přesně jestli tenhle ten balíček už náhodou v té cache není. A pokud jo, tak on ví, že už ho nemusí kompilovat, protože díky té reprodukovatelnosti by to bylo stejný, takže se jenom z té cache prostě stáhne ta hotová binárka, skopíruje se do toho našeho lokálního Nix Storeu a může se pracovat. Je to velmi užitečné, protože kromě toho, že člověk netráví čas kompilací, například když to CI selže, tak v logu se najde takováhle nějaká chyba a pak v logu toho CI se řekne, podívejte se, tadyhle pustíte tenhle ten příkaz, tam zjistíte, v čem jsou nějaké problémy. A když to člověk udělá lokálně na svém počítači, kde je takhle nakonfigurovaná pro ten daný projekt ta cache, tak automaticky ten příkaz Nix log si stáhne i ten build log, bitlog z toho serveru a člověk může to nějak jako docela rozumně debugovat. Takže to šetří čas vlastně i při CI. No, čili teďka, co tedy máme? Teďka máme systém, kde vyvíjíme software, vždycky, když někdo pushne cokoliv do repozitáře, tam se to zbildí a
binárky jsou okamžitě dostupné uživatelům ostatním. Takže když si někdo jiný pulne z repozitáře aktuální verzi, napíše Nix Develop nebo použije direnv, okamžitě má dispozici nové verze binárek. Vlastně o tom ani nemusí vědět, pokud ten direnv používá, protože to je všechno víceméně transparentní. Jenom to stahování někdy chvíli trvá. Takže tohle je takový ten základ. A teďka, aby to takhle všechno fungovalo, tak dost často člověk potřebuje ten software nějak ladit, pečovat, opravovat ty chyby, že jo, znáte to asi všichni, chyby jsou všude a je jich hodně. Takže další velká síla toho Nixu je vlastně s tím pečováním. No a teďka mě tady zase už dochází čas, tak zkusím teda zase jenom v rychlosti. Jaké chyby mohou nastat a jak je můžu poměrně jednoduše opravit. Tak taková nejjednodušší chyba je, když třeba v nějakém balíku chybí závislost. To se často stává v těch balících z toho ROSu, protože ty balíky jsou často vyvíjené proti tomu Ubuntu a prostě v každé defaultní instalaci Ubuntu je milion nějakých balíků, takže občas se stane, že nějaký ROSový balík zapomene uvést tu závislost. A vy, když ho pak chcete použít v tom Nixu, tak tam ta závislost není. Takže způsob, jak modifikovat věci v tom Nixu, je následující. Stáhnu si prostě repozitář těch předpisů, těch balíků, třeba v případě toho ROSu je tady ten NixOS overlay. Opravím tam popis nějakého toho balíku prostě lokálně, jak potřebuju. Pak se přesunu zpátky do toho mého projektu, který používá ten repozitář a místo toho, abych napsal jenom Nix Develop, tak prostě řeknu použij Nix Develop, ale místo použití toho repozitáře, který je napsaný v tom souboru Flake Nix, použij předpisy balíku pro to, co se v tom Flake Nix jmenuje Nix ROS, tady z toho mého lokálního adresáře. A tímhle s tím způsobem já si otestuju, že to jde zkompilovat, že ta závislost tam nechybí a můžu například poslat patch do toho upstream projektu, aby tenhle ten problém byl opraven pro všechny. Další taková typická chyba je, že prostě kompiluji nějaký software a teďka to bylo jenom pro nějakou starou verzi, nějaký, že Ubuntu 20 nebo 16 nebo něco takového, já to teďka potřebuji pro něco novějšího, takže prostě to zhavaruje na kompilaci nějakého třeba C++. Takže jak relativně snadno můžu ladit takovéhle problémy s Nixem? Tady len mám příklad, třeba existuje nějaká knihovna, která se jmenuje 8.2.odr, OpenStreetMap to OpenDrive, což se používá v těch simulacích. Jo. A když mi tahle knihovna nejde zkompilovat, Nix hlásí při kompilaci nějakou chybu, tak já můžu jednoduše říct, pust mi zase to vývojové prostředí, ale tentokrát ne vývojové prostředí mého projektu, ale pust mi vývojové prostředí pro tenhle ten balík, který je v tomhle tom repozitáři a jmenuje se takhle. V okamžiku, kdy tohle udělám, Nix mi stáhne všechny závislosti, všechny tooly, všechno, co bylo originálně potřeba pro kompilaci tohle z toho balíku a pustí mi nový shell, ve kterém už je to všechno k dispozici. A je tam také funkce, která se jmenuje shellová funkce, která se jmenuje generic build, což je ta hlavní mašinérie toho Nixu, která vlastně ten balík zkompiluje, nějaký configure make, já nevím, co všechno je potřeba. Pak to skončí tou chybou, kvůli který vy jste to začali dělat, takže pak vy se můžete podívat do zdrojáků, nějak to opravit, zkusit zase napsat ten make a takhle, až to opravíte, tak se vám to zkompiluje. Ale má to problém, že když si to takhle opravíte, tak tu opravu budete mít jenom vy na vašem lokálním disku a teďka my bychom chtěli tuhle tu opravu, aby ji měli k dispozici všichni členové vývojového týmu. Takže to se dá udělat tak, že já si vlastně můžu předefinovat definici toho balíku a tady lens máte napsáno, jak to udělat. Místo toho, abych třeba ten balík takhle jenom použil v nějakém našem shellu, tak já nepoužiju 8.2.odr jenom jako jedno slovo, ale napíšu tady, dám to do závodek, napíšu 8.2.odr.overrideAttributes. Jo? A teďka tomu balíku řeknu, že aby si stahoval zdrojáky třeba z mého adresáře. Jo, v tom mém adresáři já to opravím, udělám si tam nějaký patch a ten patch, a teďka tadyhle se, jo, tam udělám si patch,
Jo? A teďka zase problém je, že ten patch je teda jenom jakoby u mě. Já bych ten patch chtěl distribuovat členům mého týmu. Už končím. A jak ten patch distribuji členům mého týmu, to vidíte tady na tom slajdu, respektive tady na tom slajdu. Prostě zase můžu override attributes ten patch může být buď to součástí mého repozitáře, mého projektu, anebo tady přidám takovouhle řádku, aby se ten patch stáhl třeba z nějakého pull requestu na GitHubu. A díky tomu, že to je v těch souborech, v tom souboru Flake Nix, případně nějakých dalších souborech, automaticky to naše CI skompiluje, automaticky kdokoliv si pullne náš repozitář, má k dispozici binárku opečovanou přesně tuhle jednu verzi a všechno to krásně funguje. Tak, slide o debugování přeskočím. Na závěr ukážu demo, abyste mi věřili, že to takhle všechno funguje. Co? Jo. Takže jenom minutku. Tak. Tak, měli byste teďka... Tak, na serveru v Praze pouštím simulátor. Tadyhle jsem ve svém domovském adresáři. Přepnu se do repozitáře projektu. Nix mi tady zaúřadoval, dirnf nastavil mi všechny tyhle proměnné prostředí, které tady vidíte. Napíšu příkaz ROSu, který mi to všechno spustí. A pustí se mi nějaké grafické rozhraní, tady vidíme autíčko, připojuje se to k simulátoru, povídá si to chvíli se simulátorem, vyměňuje si to mapy a už tady vidíme prostě vizualizaci toho, co se děje v našem řídícím softwaru. Autíčko jede teďka jsem to tady šel posunout, no je to jedno, ale vidíte, že to něco dělá. A co je na tom jako to nejúžasnější, vlastně do tohohle z toho stavu se může dostat každý, kdo si naklonuje můj repozitář, napíše nix develop a pustí ten příkaz, který já jsem tam pustil. Nemusí dělat nic jiného, ještě samozřejmě předtím nainstalovat nix, ale vlastně všechno nastavení, všechna instalace, všechno prostě to je v tom nixu a není to zas tak složitý, jak se zdá. Čili tímhle s tím já bych tadyhle tu svou přednášku uzavřel. Pokud máte nějaké dotazy, tak buď to asi máme možná chvilinku teďka, jinak ještě tady dneska budu k dispozici, tak mě klidně někde odchyťte, rád vám řeknu třeba nějaké podrobnosti.